První velké finále kategorie Kurs Roupl právě to startovala, vidíme tam Gustava Dalovi, tam je Kaslovský a taky Dan Havela. Dan Havela a Radenkův se drží na třetím místě a vypadá to, že možná selekce propadne na čtyřku. První kopina Gustav Dadela, Dan Havela, Jirka Zvolský, to je trojka nejrychlejších, za nimi Radenkův, Nižborský rider, Kája Dvořák, je tam i závodák, kterým je Míra Pekář, ale ten drží až sedmé místo, před ním ještě jedoucí Tomáš Marek. Pojďme se podívat na třetí rovinu. Gustav Dadela, Jirka Zvolský se dostal nakonec před Dana Havela na dobrou pozici, třetí místo, Dan Havela, čtvrtý Radenkův a pátý Kája Dvořák. No a máme tady cíl, Polska, první místo a Dan Havela ještě možná těsně na místě.